Vydavatelství Tebe nás uvádí, Kamil Pešťák, když se kruh uzavřel. a říkala mi ber. Básku dala na oči a ptala se, jak to vidíš. Řetězi na nohy povídala běž. A pak se taky ptala, co budeš dělat, ty kluku hubenej. Všechno je jinak, seš dávno ztracenej. Co budeš dělat, ty kluku hubenej. Jsi sám a ztracený. Část první hubenej kluk Kapitola první Kanada, Salmo, pas, březen 2012 Když se David po těžké noci konečně odhodlal vysoukat se ze svého spacáku, byla venku ještě totální tma. Ticho narušoval zvuk silného větru, který v nárazech pronikal jednoduchými okny srubu. V okamžiku, kdy opustil zahřátý noční útulek, na něj nekompromisně zaútočil vlhký chlad. Od pusy mu stoupala pára a prkená podlaha studila do nohou navlečených jen v ponožkách. Rozsvítil si čelovou lampu, položenou vedle nafukovací podložky, a v jejím světle se snažil navléknout si ližarské kalhoty. Nechtěl probudit ostatní spáče na podlaze, kteří v myhotavém světle vypadali jako podivné různobarevné larvy těsně před vylíhnutím. Obul si vnitřní botičky z alpinistických bot a potom se pokusil rozfoukat poslední červený oharek v jinak vyhaslém topeništi. Přidal několik připravených třísek a oheň za chvilku vesele ožil. Zavázal si boty, oblékl vinstoperovou bundu a opatrně se vydal ke dveřím srubu. Jedna z ležících zakuklených postav bolestně zasténala, když kolem ní procházel. Otevřel dřevěný obrtlík srubových dveří a vstoupil do zmrzlé přecíně plné odložených lyží, holí a dřeva na zátop. Skouta vedle špalku se zaseknutou velkou sekerou sebral lavinovou lopatku a pokusil se otevřít hlavní dveře. Za nimi ho, jak předpokládal, Čekala nafoukaná téměř půlmetrová hromada vlhkého sněhu. Rychle vyházel prostor před dveřmi a snažil se vyčůrat na pravé straně úrohu srubu. Kvůli silnému větru to vůbec nebyl jednoduchý úkon. Jeho vysoká postava se otřásla chladem a vlhké sněhové vločky mu rozstávaly na elegantně prošedivělé hlavě. Otočil se a ještě nabral do plechového kastrolu sníh z opačné strany dveří potom už pospíchal dovnitř. V blízkosti kamen se začalo rozlévat příjemné teplo. Položil hrnec se sněhem na ocelový plát a přiložil větší poleno. Ze svého batohu vyndal termosku a lisovanou medovou tyčinku. Včerejší čaj v termosce už byl opravdu jen mírně vlažný, ale usoudil, že není čas čekat, až roztaje sníh na vaření. Všechny smysly ho hnali ven. Ven do temného, zasněženého rána. Rychle rozživíkal polovinu tyčinky a druhou si vrazil do kapsy bundy. Nedopitou termosku vrátil zpátky do batohu a začal si obouvat lyžařské skelety. Hluk zapínaných přezek se s praskáním rozléhal tichou místností. Nejbližší spacák se několikrát pohnul a v okamžiku, kdy David vstal k odchodu, z něj vykoukla rozcuchaná dívčí hlava. Kam deš? Zamumlala tiše a pohlédla na něj očima červeným a nevyspáním a pláčem. Jdu pro pomoc. Musíme Joše dopravit dolů, postarej se prosím zatím o něj. Než sám? Vyrkla. Ano, odpověděl. Vrátím se s Majkem odpoledne. Ahoj, Zuzanko. Vzal batoh a než stačila dívka něco říct, rychle zmizel v předsídní srubu. Vynesl liže ven před vchod, který byl znovu skoro zapadaný. S nezvyklým zmatkem v mysli automaticky vykonával poslední přípravy před odchodem. Zkontrolovali již natažené tulení pásy na skluznicích, zapnul lavinový vyhledávač do polohy vysílání, dotáhl popruh ABS batohu, nastavil si délku teleskopických holí a vyrazil. Pomalu prošlapával první metry cesty v hlubokém těžkém sněhu. Ještě včera byl v okolních horách nádherný lehký prašan, tak typický pro tuto část Kanady. Odpoledne ale přišla první jarní obleva a napadlo skoro 30 cm mokré vaty. Dole v údolí určitě prší, to by nám tak tady ještě scházelo. Pomyslel si David, kterému v hlavě probíhal sled nečekaných událostí posledních čtyř dní. Za normální situace by v takovýchto podmínkách nikdy na túru nešel. A už vůbec ne sám. I když je pravda, že tohle pravidlo jinak velmi rád porušoval. Miloval samotu v orách. Momentálně ale potřeboval vyřešit vážný problém a vyrovnat se s radikální změnou ve svém více než 40 letém životě. Na stejně nezbyl nikdo stoprocentně použitelný, tak co můžu dělat? Mumlal si pro sebe. Mezitím se začalo rozednívat. viditelnost byla ale pořád stejně mizerná. Světrem zádech postupoval plochým údolíčkem za srubem. U skupiny stromů na hraně svahu se normální cesta dosedla, lehce svažovala a obcházela dominantní horu širokým obloukem zleva. David se v tom místě zastavil, protáhl si záda a rozmýšlel si další postup. Za sebou měl půlhodinový pochod po rovině v hlubokém sněhu. Návrat po hlavní cestě bude trvat minimálně další dvě hodiny. Umorná dřina. Sklon cesty je tak malý, že liže jedou jen, když je uježděná stopa. V téhle kaši se ani nehnou. Vytáhl z bočníka psi termosku a napil se již vychladlého čaje. Druhá varianta vedla vpravo, poměrně strmě stoupajícím traverzem návětrné strany hory. Traver skončil v rozeklané průrvě hřebenu vpravo pod vrcholem. David to místo dobře znal. Na druhé straně hřebenu se dalo sjet nádherným širokým žlebem a potom během 20 minut dojít až k silnici v Salmo Salmopas. Rozhodl se pro druhou variantu, vzhledem k tomu, v jakém zdravotním stavu zanechal Joše ve srubu, nebylo co řešit. Každá získaná minuta byla dobrá. Natáhl si rukavici upravil na zádech batoh a začal prošlapávat stopu napříč svahem mizejícím v ústém lze. mlze. Ze začátku traverzu byl sklon jen mírný, ale po pár desítkách metrů musel nastoupat kolměji do svahu. Šel po paměti a při minimální viditelnosti, která se navíc zhoršovala, mohl jen doufat, že průrvu nemine. Vítr v stekle dorážel na jeho postavu potácející se uprostřed nekonečné bílé tmy. Krok po kroku zvol stoupal směrem k hřebenu hory. Fyzická zátěž mu uvolňovala pozitivní látky do celého těla a únava z předchozího šíleného dne se rozpouštěla. Situace už se mu nezdála tak hrozná. Všechno se brzy vyřeší, jen co se dohrabe na základnu Highway Patrol v průsmyku. Myšlenky rychle přeskočily na Zuzanu, která se zjevila jako nečekaná výhra v loterii. Doufejme, no že spolu s Amy a s tím podělaným ožralým Honzou vydrží ve srubu ještě nějakou chvíli a postarají se o Joshe. Joshu vstav mu dělal starosti a donutil ho přidat a soustředit se na výstup. Podíval se na hodinky. Od začátku traverzu už uběhly tři čtvrtě hodiny. Cíl na hřebenu tedy musí být velmi blízko. Ještě štěstí, že je to ve svahu, pomyslel si David. Jinak už bych se motal dokola. Průběžně kontroloval viditelný svah po levé ruce. Konečně zahlédl šedý stín skály na hřebenu a po chvilce i průrvu. Byla téměř za ním a skoro jí minul. Posunul si patní vzpěry vázání a napřímil výstup. V přírodném místě udělal obrat a znovu začal stoupat přímo k rozsedlině, která už se jasně rýsovala v mlze. Po pár minutách se ocitl u kamenného portálu, který musel obejít. Vstoupil do průrvy. Divoký nápor vychřice ho málem smetl zpět. David se rychle zasunul za jeden z balvanů na rozeklaném řebenu. Závětrné místo, téměř bez sněhu, mu poskytlo úkryt. Sundal lyže a opatrně je otočil vázáním dolů, aby mu nemohli odjet ze svahu potom z batohu vybalil goretexovou větrovku a oblékl se. Vítr, vlhkost a teplota těsně kolem nuly mu vždy vadili víc než velký mráz. Posraný počasí, ulevil si nahlas, ale slova zanikla v hlučném průvanu. Rychle dojedl zbytek raní tyčinky, ustrkl již úplně ledový čaj z termosky a chystal se ke sjezdu. Utáhl si boty, přepnul je do sjezdové polohy a sundal z lyží tulení pásy. Pečlivě je sroloval a zasunul do tepla pod vnitřní bundu. Dole je ještě možná bude potřebovat, pásy nesmí být zmrzlé. Potom obul lyže, nasadil batoh a helmu, kterou z něj předtím vyndal. Tak, jdeme na to, za tři minuty můžu být dole. Řekl si marně znovu nálas. To, že už tento svach jel několikrát, v momentálních podmínkách nehrálo žádnou roli. Přesunul se opatrně kolem posledního balvanu v úzké průrvě a pohlédl dolů. Svach pod hranou se zdál téměř kolmý a mizel v husté, mléčné tmě. Pokusil se najet šikmo do levé strany svahu. Tady by měl být kopec trochu mírnější, jak si pamatoval. Na závětrné straně kopce se vytvořily během noci sněhové převěje a zrádné utažené desky. Už při prvním pokusu o opatrný oblouk se pod ním propadla nafoukaná vrstva. David rychle pochopil, že situace je daleko horší, než se zdála. Kurva, kurva! zakřičel do větru. Nezbývalo, než to pustit dolů do neznáma. Pokoušel se minimálně zatěžovat lavinově labilní svah a doufal, že všechno dobře dopadne. Prvních pár vteřin divokého letu do údolí to vypadalo nadějně. David dostal liže celkem pod kontrolu. Potíže dělali jen změny v nafoukaném terénu a špatná viditelnost. Zhruba v polovině svahu, kde se trochu měnil sklon, před sebou matně uviděl skalní útes, který dělil žlab podélně na dvě části. Přesně si uvědomil místo, ve kterém se nachází, a mírným obloukem se snažil dostat do levé části žlebu. V tom okamžiku se to stalo. Najel do další ufoukané desky a liže se zařízly do tvrdého sněhu. Pořád to vypadalo dobře, ale potom napětí v místě změny sklonu nevydrželo další tlak. Rupnutí a následný pohyb zaznamenal David okamžitě. Narovnal jízdu znovu přímo do údolí a proletl podél stěny skalního žebra. Pod ním se snažil dostat do bezpečí za kamenným útesem. Chyběly mu asi tak tři metry, když ho zachytil okraj laviny a podrazil mu nohy. Stačil jen zahodit hole a nacvičeným automatickým pohybem se pokusil odpálit vzduchovou patronu ABS batohu. Podařilo se mu to s menší prodlevou. Nafukovací vaky se naplnily, šílená jízda ale pokračovala. Tlak na hrudník a naprostá ztráta orientace. Marně se pokoušel držet ruce před obličejem, pravá noha se mu dostala do úplně nepřirozené polohy, vše jako ve zrychleném filmu. Potom náhle zpomalení, klid a ticho. Kapitola 2. Kanada, Salmopas, březen 2012 Říká se, a v literatuře často cituje, že v okamžiku fatálního ohrožení člověku proběhne v hlavě zrychleně celý život. David měl ale během lavinové události vnímání zbystřené na 200%. Adrenalin v těle pracoval na plné obrátky a nedovolil mu, kromě boje o holý život, jakoukoliv jinou myšlenku. Obrázky z minulosti přišly až později. Je pravda, že v té době už na ně měl dost času. V okamžiku, kdy se masa sněhu zastavila, pocítil na krátký moment úlevu. Opatrně se pokusil otevřít oči. Obklopila ho temnota. Nic než tma, jako v hrobě. Pomalu začal prověřovat tělo a pokoušel se o nějaký pohyb. Pravá noha byla trochu vytočená špičkou ven a mírně bolela. Zatím nic, co by se nedalo vydržet, pomyslel si. Tělo reflexně stočené do ochranné embryonální polohy se zdálo celkem v pořádku. Jediný pohyb, který byl možný, se mu podařilo provést dvěma prsty na pravé ruce. Ta se nacházela ve výšce očí pár centimetrů před obličejem. Nafukovací límec bezpečnostního batohu mu tam pomohl vytvořit poměrně velkou dutinu. Popruh ho řezal do ramene a tlak sněhu na tělo byl nesnesitelný. David si po pár vteřinách připadal jako vrak dětského autíčka v čelistech lisu. A jsem vázlu. Došlo mu. Počáteční naděje, že se udržel na povrchu laviny a některá končetina nebo jiná část těla kouká ven, byla pryč. Bez cizí pomoci nemám nárok. Uvědomoval si jasně. Situaci znal dobře z druhé strany. Jako záchranář několikrát pracoval při vyhledávání zasypaných, bohužel často i kamarádů kromě jednoho šťastného nálezu, se nikdy nesetkal s dobrým koncem. S ním většinou jen nerad vydával pokroucená a zlámaná těla bez známek života. No tak, kurva, ještě dejchám, nic moc mě nebolí, tak co? Snažil se vyhodnotit svoji situaci. Lavinový vysílač fungoval, ale byl celkem k ničemu. Cítil ho na těle a vztekal se. Ten krvápě na hovno, když tu není, kdo by mě hledal. Taková kravina jít sám. Nadával si v duchu a znovu a znovu přebíral všechny důvody, které ho k tomu vedly. Celá nešťastná událost se zdála být vyústěním řetězce zdánlivých náhod a osudných rozhodnutí. Ve svém bílém hrobě si čím dál víc uvědomoval, že všechno začalo už dávno a nezadržitelně směřovalo k tomuto tristnímu okamžiku. Přízraky minulosti se znovu přihlásily o slovo. Zuzana vstoupila do jeho života jako něžný posel a sebou přinesla zmatek, stejně jako předtím většina žen, které ho ovlivňovali a provázeli životem. Ten se ale momentálně zdál téměř u konce. Mysl zpomalená stejně jako ostatní funkce celého těla. Zvolna upadal do milosrdné mlhy polovědomí. Propadal se někam tam, kde celý tento příběh začal. Kapitola třetí ČSSR Plzeň 1968 až 1989 David Loss se narodil v komunistickém Československu v 60. letech 20. století. Přestože v té době probíhalo v tomto koutě světa jakési politické uvolnění, nebyla to žádná výhra. Uvědomoval si to již od velmi útlého věku, ale teprve v okamžiku, kdy opouštěl základní školu, mu došlo, do čeho se vlastně namočil. Po otci, který jako jediný z rodiny přežil světové válečné běsnění, Všichni příbuzní vyletli komínem, jak se mezi lidmi s oblibou říkalo. Zděděli jméno, které bylo mnohoznačné. Příslip nespoutanosti se chybnou anglickou výslovností snadno změnil v totální prohl. Otec byl v tomto zářným příkladem, zkrátka nomen omen. Co by nadějný student, novinář a překladatel trávil poslední léta jako topič v kotelně místního národního podniku. Přiživoval se sepisováním ilegálních překladů návodů k pašovanému západnímu zboží a zabíjel čas mírným, ale nepřetržitým popíjením. Jedinou možností, jak v té době unikat z reality, byly kromě alkoholového opojení rodinné víkendy. Společně s maminkou Alenou, vzdělanou ekonomkou, v té době prodavačkou potravin v prodejně Pramen, vyráželi do hor, kdykoliv to bylo možné. Horolezectví a horská turistika byly pro Davida od malička součástí života. V patnácti letech měl za sebou mnoho kvalitních výstupů a lyžařských tur v Tatrách a dalších horách tehdejšího východního bloku. Zvlášť krásné se mu zdály přechody divokých rumunských a bulharských Karpat. Byly to jediné cizí země, kam jim soudruzi dovolili přístup. Horolezecká komunita krajského města, kde spolu s rodiči bydlel v Panelákovém 2 plus 1, se mu stala přirozeně druhou rodinou. Zbírka exotů, odpadlíků a extremistů všeho druhu slibovala každý víkend dobrodružství a skvělou zábavu. Člověk si ani neuvědomoval, v jakém svrabu se nachází. Tihle lidé, kteří se pohybovali na okraji normalizované socialistické společnosti, Vyplňovali prostor v jeho duši. Naučil se od nich spoustu věcí a mnohokrát v životě jim za to zpětně děkoval. Další skutečnost, která většinu z nich spojovala, byla hudba. V partě bylo celkem běžné ovládat nějaký hudební nástroj a o kytaristy nebyla u táboráku nikdy nouze. Večírky se stávaly skvělými sessiony, kde se hrálo opravdu všechno možné od tramské klasiky přes Boba Dylana až po tradiční jazzové kousky. Záleželo jen na tom, kdo se ten den sešel a na co byla chuť. David v sobě brzy objevil talent naučit se jakoukoliv písničku. Postupně za pochodu zvládal kytarové postupy. Přestože neměl žádné formální hudební vzdělání, pravidelným vyhráváním u ohňů a v hospodách dostával slušnou hudební průpravu. Časem zjistil, že ho napadají zajímavé textové obraty a melodie. Později, pod vlivem prvních tragických milostných zkušeností, napsal pár vlastních písniček. Všechno se mu zdálo být tak nějak v pořádku a jednoduché. Skromný život v mezích mantinelů školákovi nepřipadal tak špatný. Potom přišlo setkání s realitou. Přestože bez většího vypětí patřil mezi mírně nadprůměrné žáky, při podávání přihlášek na střední školu zjistil, že na žádnou ze zaškrtnutých škol nebyl doporučen, natož přijat. Otci chvilku trvalo, než mu vysvětlil pravou příčinu fatálního neúspěchu. Posadil Davida do křesla ve své skromné panelákové pracovně a vyndal parádní láhev ukrytou pro zvláštní příležitosti. Vybral si z dobré školy a špatné rodiče, sdělil mu vtipně. Nezbývá ti asi, než se něčím praktickým vyučit a trochu doladit angličtinu. Usmál se a dodal a potom rychle vypadnout z téhle posrané díry. Nalil oběma velkého panáka nelegálně propašované irské visky, kterou dostal od přítele, doktora Nováka, za překlad jisté odborné literatury a omluvně se na něj podíval. Všechny plány se Davidovi zhroutily jako domeček z karet. Nezbývalo, než se místo na konzervatoř nebo vysněnou střední uměleckou školu Přihlásit na nějaký přijatelný učební obor. V závodech ve Ileně na bývalé Škodovce se ve třídě dřevomodelářů sešlo několik podobně postižených jedinců, a tak se učednická léta dala přežít. David se po nějaké době s touto skutečností smířil a postupně sklouzl do životního schématu nazývaného Dožej se víkendu. Proti dřívějším dětským letům byly víkendové horolezecké a hudební radovánky zpestřeny několika novými objevy. První z nich byl v této situaci a době celkem pochopitelný. Poměrně rychle si zvykl požívat větší množství alkoholických nápojů, naštěstí převážně piva. Jako společenský člověk snadno upadal do spáru atmosféry večírků, hospodských sedánků a hlavně skvělých starších kamarádů. Druhý den, po takzvaném vyplachování hlavy, se za to, pokud to bylo možné, trestal dlouhými cyklistickými výjišťkami. Fyzická slabost po prochlastaném pátečním nebo sobotním večeru se mu z duše hnusila a mnoha kilometrové výlety na starším kole značky Favorit ho masochisticky uspokojovaly dalším novým objevem už nebylo tak snadné se vyrovnat. David v 18 letech měřil 185 cm. A přestože byl poměrně hubený, měl široká ramena a pevné šlachovité paže. Tmavé dlouhé vlasy a výrazný chlapský nos společně s jeho brilantními kytarovými výkony přitahovaly již nějakou dobu pozornost mladších i starších žen v jeho okolí. Měli trochu smůlu, protože jako první přišla na řadu šestnáctiletá učnice nevalné pověsti s přezdívkou Píďa. Ta využila příležitosti během letní školní akce a za týden naučila Davida všechny fígle, které ve svém krátkém životě poznala. Nebylo jich málo. Když konečně přišla řada na další čekatelky, některé se ani nestačily divit, co je možné. Pro Davida bylo tohle období bezstarostných a nezávazných radovánek v mezích zákona teprve předehrou před dalšími událostmi, které mu měly úplně změnit další život. První blížící se neradostná hrozba měla postupně postihnout všechny jeho vrstevníky. Povinná vojenská služba v délce dvou let v Československu dvakrát ročně požírala vylepané devatenáctileté brance. Ti, kteří měli nějaké páky a mohli se cti sloužit socialistické vlasti vyhnout, často pod placením odvodové komise, to už určitě udělali. Ostatní, a s nimi i David, se svým kádrovým profilem a zoufalým finančním zázemím, měli smůlu. Představa dvouletého přerušení relativně sladkého života čerstvého dospěláka se mu vůbec nelíbila. Několik jeho známých dokonce opustilo přes zpřátelenou Jugoslávii svoji milovanou domovinu a vrhlo se dobrovolně do spárů zlých imperialistů. David to považoval za krajní řešení. Zatím se pokoušel dosáhnout odkladu tím, že se přihlásil na večerní střední školu. Poté, co byl znovu odmítnut, už vše vypadalo špatně. Tentokrát však zasáhla vyšší moc v podobě nemoci. Zákeřná mononukleóza poslala Davida na tři týdny do nemocnice a umožnila mu u dalšího odvodu roční odklad. Když se po otravném půlroce usadili jaterní testy i ostatní ukazatele do normálu, vrhl se znovu z chutí do života. S blížícím se podzimem se však armádní náhončí znovu ozvaly. Pozvánka byla na duben, a zdálo se, že už ho nemůže nic zachránit. 18. listopadu 1989 se David probral ve svém pokoji poměrně pozdě. Měl za sebou celkem solidní noční tah. Poté, co doprovodil svoji novou slečnu, vrátil se pěšky na rodné sídliště asi ve tři hodiny ráno. Opatrně vstal z postele a doplížil se do koupelny. Tyhle stavy nenáviděl. V ústech mu zřejmě zemřelo nějaké zvíře. V hlavě dunělo a žaludek byl jako na rozbouřeném moři. Vlasy smrděly kouřem z cigaret, stejně jako oblečení, které po příchodu svlékl. Vlezl tedy do sprchy a důkladně ze sebe smíval všechny vnější následky včerejší noci. Utřel se pečlivě ručníkem, oblékl čisté tričko a kalhoty a s trochou obav se přesunul do kuchyně. Očekávané výčitky se nekonaly. Táta seděl u kuchyňského stolu nad nedopitým hrnečkem kávy a upřeně pozoroval rádio na kuchyňské lince, jako by ho chtěl hypnotizovat. Když neodpověděl ani na pozdrav, David spozornil a také se zaposlouchal do zpráv, které se linuli z přijímače. Je to tady, synu, Nikdy by mě nenapadlo, že se toho dožiju, řekl konečně otec a napil se vychladlé černé břečky. V následujících měsících po nečekaném státním převratu se nekompromisně roztočila spirála událostí a David Los vykročil nevědomky vstříc pulzující horské dráze dobrodružného života. Kapitola čtvrtá. ČSFR. Žďár u Rokycen. Srpen 1990. David s Emanem, v partě důvěrně nazývaným Hovado, kráčeli vysokým lesem po pěšině, která stoupala úbočím vrchu Žďár na Rokycensku. Od nádraží už to byl pěkný kus cesty. Pod těžkými batohy s rolezeckou výstrojí jim v letním teplém dopolední mokvali na oblečení velké koláče potu. Za chvíli se budu moc žímat, <laughs> Že jsme se na to nevystrali a nešli rovnou do Svojkovic na pivo, bručel od prvních metrů stoupání Eman. V motoristu otvírají už v devět a je tam chládek a kulečník. David mlčel a kráčel s vyžným krokem dál. Taky by tam mohly být nějaký holky třeba, pokračoval Eman a snažil se držet s Davidem krok. Eman, ty si fakt hovado, co by tam asi mohlo být za holky, možná tak nějaký kamionácký štětky. Kolik si tam za tu dobu, co sem jezdíme, viděl holek? To spíš nějakou potkáš tady v houšti. Eman něco mlel pod fousy. Otráveně se podíval směrem k vrcholu stoupání a pak zafňukal. Že já mám hroznou žízeň. To pivo si musíš nejdřív zasloužit, jinak by ti ani nechutnalo. Znáš se? Ohledl se po něm s úsměvem David. Dobře věděl, že Eman může pivo bez problémů kdykoliv a nejlépe rovnou k snídani. Postupovali poměrně svižně dál až na vrchol plošiny a po několika metrech hustším porostu se před nimi otevřela mítěna na úpatí velké žďárské stěny. Když vcházeli na otevřené prostranství pod skálou, zaslechli nezaměnitelné cinkání karabin ve stěně. Kurňa, někdo už tu je? Zase zamručil Hovado. To bude ten podělaný Pražák, co stál s tím starým fauvečkem dole u lesa. Odhodili batohy na zem a s vyvrácenými hlavami si prohlížděli stěnu. V pravé straně skalní plotny vedla hezká cesta přes několik úzkých římsiček. Pod vrcholem ujistícího štandu seděl na prosluněném místě světlovlasý svalnatý kluk jen v kraťasech a úvazku. V ruce držel lano, klimbal nohama ve vzduchu nad jejich hlavami a s hlavou skloněnou sledoval druhého lesce asi deset metrů pod sebou. Nově příchozích si zatím vůbec nevšiml. Oba chlapci přenesli svoji pozornost na druhého ve stěně. Ty vole, ty tě to baba, ozval se první Eman. A dost v prdeli. Děvče stálo na uzonké římsičce ve stěně. Levá noha už se jí chvěla v křeči a ruce měla natažené vysoko nad hlavou, kde se držela drobných uchytů. Uvolni se, Haní, zkus se tam vrátit, nebo si odskoč, a tě chytnu, neboj! Křičel na ní zrovna kluk z hora. Dívce se zrovna ze skály skákat nechtělo a krok dolů udělat nedokázala. Vždyť jsem ti říkal, že máš vyndávat ty karabiny z nejtů, křičel na ní znovu povzbudivě prvolezec. No, ta je fakt v hajzlu, promluvil konečně David a poškrábal se na hlavě. To asi je? Co takhle záchranou akci, hoši? Ozvalo se ze stínu pod stromem za nimi. Oba se bleskově otočili a nevěřícně zírali na zjevení. Na pařezu u okraje lesa sedělo další děvče. Ty vole, to snad není možný, vypustil ze sebe Eman. No, to je víc než možné, odpověděla mu blondýnka v džínových kraťasech s vlasy na mikádo a vesele se na ně zašklebila. V ruce držela přivřenou knihu, kterou si zjevně četla i během dramatické události ve stěně. Zrovna tady čekám na zachránce, jako jste vy dva, ségra mi tam leze za mým klukem a já nemůžu nic dělat. Tvářila se na oko vážně a koutky hezkých ústí podcukávaly smíchy. Všichni se v ten okamžik otočili zpátky ke stěně. Ty Pavle, já asi spadnu, zaskučelo úzkostlivě děvče na laně. Když jsem ti to říkal, skoč a já tě chytnu, neboj, mám to dobře zajištěný, odpověděl kluk a cvičně zatáhl zajistící lano. To mi řekni, co tam ty dva vyváděj, řečnicky se zeptal David. No, Ana, tedy jako Segra. Já jsem mimochodem Ana. Si to chtěla s Pavlem vyzkoušet. Nevím, jestli jenom v lezení, ale doufám, že jí to bude stačit. Zapomněla vyndat jištění na poslední skobě a nalezla nad ní. Teď nemůže ani nahoru, ani dolů. Dobře jí tak, mrše. Všichni se znovu podívali na drama, které se odehrávalo nad jejich hlavami. Pavel, kterého už to na proslovněné vrcholové římse zjevně přestávalo bavit, si konečně všiml nových diváků. Hele, kluci, vylezte tam někdo, vycvakněte jí to. Začíná tu být vedro, za chvíli se to usmažím. Hanka se začínala třást celá. Tělem se instinktivně lepila ke skalní stěně a prsty na rukou začínaly odumírat. Hele, ty tam, zahůla kalhovado. Vydržíš ještě chvíli? No, asi ještě ho, ale nevím, jak dlouho, kníklo děvče. Tady David bude tak hodnej a vyleze tě tam vysvobodit, rozhodl Hovado a koutkem oka zkontroloval Davidovu reakci. Nikdy kam. Prohodil rezignovaně David a začal s batou vytahovat úvazek a lano. Anna sledovala dění z pařezu, odložila knihu a protahovala se jako kočka. Eman s jednou nohou navlečenou v úvazku při pohledu na její tvary v obtaženém bílém tričku ztratil rovnováhu a dopadl rovnou na zadek. Hele, moc nečumá, pojď, ta nahoře už je zralá, houkl na něj David a vyrazil slanem k nástupu. Záchraná akce proběhla celkem rychle. David cestu znal do posledního kamínku. Po pár minutách dolezl ke kritickému místu a pokusil se odjistit karabinu. Vyklepaná Hana sledovala opatrně koutkem oka Davidu v postup a z posledních sil se držela výstupků nad hlavou. Hele, povol mi to trochu! Pavel nahoře uvolnil lano, David vycvakl zapomenuté jištění. Teď dober a pořádně! Pavel blesku rychle dobral vysící část lana a Hanka si nahlas ulevila. To se mala kráva! Klidně si teď odsedni a dej si voraz! promluvil na ní konečně David. S tou krávou to zas nebude tak strašný, to se stane. David se díval nahoru a Hanin nádherný zadek měl přímo metr nad hlavou. Do obličeje její zatím pořádně neviděl. Za pár minut se Hanka vzpamatovala a s vydatnou pomocí se vysápala posledním úsekem cesty. Když chvilku po ní dorazil nahoru i David, stála vedle Pavla a pomáhala mu balit lano. Moc ti děkuji, šlechetný zachránce. Máš to u mě. David se na ní podíval a nevěřícně zůstal stát s otevřenou pusou. Anka byla přesnou kopií své sestry. Kromě vlasů svázaných do culíku mezi nimi na první pohled nebyl žádný rozdíl. Tak koukáš, co? ti říkají? Pravila Hanka. A už se smála od ucha k uchu. Kapitola pátá ČSFR Boškov, srpen 1990 Boškovská hospoda pod kopcem bývala základnou alternativních živlů již za režimu. Pravidelně se tam scházely skupiny Mániček, Pankerů a dalších podobných typů. Vzhledem k tomu, že to je odlehlé místo na okraji města, náramně se také hodilo k nelegálním hudebním produkcím. Podezření, že hospodský je zároveň agentem bezpečnosti, bylo víc než jisté. Po převratu zůstala o něco vylepšená hospoda s velikou zahradou a sálem oblíbeným místem pro větší akce, srazy a koncerty. Mělo to své kouzlo. Na lavicích v zahradě bylo za letních nocí nádherné posezení. Toho večera po dobrodružném seznámení na Žďáru tam seděl také David s Emanem. Společnost jim zatím dělala dvojice starších horolezců a několika dalších přátel. Profesor, jinak také řečený profa, se právě vrátil se svým parťákem Slávou Stater – v tomto období se do tatéry ještě ze zvyku hodně jezdilo, přestože už bylo možné lézt v alpách. Vše se ale mělo brzy změnit. Profa vyprávěl příhodu z jejich týdenního pobytu na Téryho chatě, jako vždy byl velmi poutavý a vtipný, a jeho poentu zakončil záchvat smíchu okolo sedících. David, který se obvykle živě zapojoval do konverzace, tentokrát mlčky držel kytaru na klíně a prsty automaticky projížděl hmatník. Co s tebou, kurňa? Všiml si ho pochvilce profesor. Jsi nějaký zaseknutý nebo co? No to je, on se dneska zamiloval a neví do který. Ozval se okamžitě Eman Hovado s huronským smíchem. Hele, jdeme na žďár vedro jak v prdeli a tam najdeme dvě buchty. Dokonalý, neuvěřitelný dvojčata. Tenhle Romeo jsem hned pozval, ale nerozezná jednu od druhý. Kolem stolu znovu vypukl smích. David se na Emana otráveně podíval. No jo, ty jsi zase chytrej. Sám si před nima upadnu na zadek a slintel. Hele, a kde se tam ty holky vzali? Ozval se profa. Znáš nějakýho Pavla Bendu? Říkají mu Benny, asi 25 let, takový blondák. A... Tak ten je tam přived. Zapojil se zase hovado. Prej tu jednu šuká, ale já si myslím, že šuká Bobě. To je kreten. Radši jdu pro pivo. Kdo chce taky? David se zvedl z lavice. Toho Bennyho znám ze Srbska, takový fešák namakanej, že jo? Je z Prahy, ale žil s tátou někde venku na ambasádě. Leze dost slušně, to se musí nechat. A mimochodem, to by tě mohlo zajímat, super muzikant, zarazil Davida ještě profa. Asi za půl hodiny poté, když zábava začala nabírat grády, se na schodech do zahrady objevil Benny s oběma děvčaty. David, který spolu s Profou zrovna dohrával Basin Street Blues, si jich všiml až když docházeli ke stolu. To už celé osazenstvo stolu zapomnělo na muziku a zíralo na příchozí trojici. Anna, byla to zřejmě ona, protože jak si David všiml, držela se Bennyho za ruku, měla na sobě černé obtažené minišaty ty odvážně odhalovaly její opálená ramena a hezky tvarované paže. Naopak nahoře byly zakončené stojáčkem, který zvýrazňoval dlouhý, krásný krk, kolem kterého se jako třešnička na dortu výjímal stříbrný, zřejmě starožitný šperk. Na nohou měla černé sandály s nízkou podrážkou a řemínky omotanými až ke kolenům. Přírodní blond vlasy, krásně střižené na mikádo, Jí poletovali kolem rozzářeného, lehce nalíčeného obličeje. Něco takového Boškovská hospoda ještě neviděla. Osazenstvu stolu se zdálo, že spadla z měsíce, ale na druhou stranu byla tak krásná a vkusná, že to nemohlo nikoho urazit. Když se David vzpamatoval, přesunul pozornost na sestru. Ta už obcházela stůl a hrnula se rovnou k němu. Koukám, Dave, že tě moje sestra známá čarodejnice a budoucí lékařka také okouzlila. Uvedla se s ironickou výčitkou v hlase místo pozdravu Hanka. David se na ní rozpačitě podíval a lehce kývl hlavou. To ona dělá tak ze zvyku, musí všechny hned na poprvé šokovat a omotat si je kolem prstu. Ty vaše holky z ní nadšený určitě nebudou, ukázala bradou směrem k druhé straně stolu, kde zaraženě sedělo několik děvčat z party. Hmm, z tebe asi taky ne. Řekl David po co mu udělila uvítací polibek. Zasmála se. Můžu si sednout vedle svých zachránců? Aniž by čekala na odpověď, zasunula se na lavici mezi Davida a Emila. Pod světlem žárovek, které visely nad stolem, si ji konečně pořádně prohlédla. Měla na sobě světle zelené letní šaty nad kolena na úzkých ramínkách, přepásané tenkým zlatým řetískem. Krásně tvarovaná ňadra rýsující se pod jemnou téměř průhlednou látkou byla neskutečně blízko. Eman, sedící z druhé strany, mlsně zíral a chystal se prohlásit něco určitě hodně nejapného. David ho rychle předešel. Jo, můžeš mi teď konečně krásná vílo vysvětlit, jak jste se v tomto kraji lidí obyčejných se sestrou čarodějnicí vyskytli? O, pány básník, usmála se na něj. Ale je to prozaické, jsme se sestrou původně z Plzně. A našla loni na školu do Prahy, chce být opravdu doktorka. Jezdila jsem za ní celý rok a od září tam nastupuju na hereckou konzervatoř. Bennyho jsme potkali na jednom koncertu asi před dvěma měsíci a jak to dopadlo, snad vidíš sám. Mlčky očima ukázala o pár metrů dál. Anna seděla těsně vedle Bennyho, a ten jí majetnicky obtočil jednou silnou rukou kolem pasu. Sledovala pozorně rozhovor mezi ním a profou, do kterého se občas zasvěceně zapojila. I na vzdělaném a v životě zkušeném profesorovi byl znát jistý respekt k její osobnosti. Benny postřehl Davidův pohled a s úsměvem ho pozdravil. Zdár, záchranáři, koukám, že se dál staráš, a mrkl na Hanku. Zrovna mi tady profa dělil, že prý taky valíš na kytaru, dáš něco? David kývl. Proto sem vlastně chodíme, že, Emane? Eman právě přicházel ke stolu s táckem plných panáků fernetu a řval. Černí jezdci apokalypsi přijíždějí, buďte ve střehu hříšníci. Hanka se tázavě podívala. Dejve, co to je? Mm, takový hezký místní zvyk. Černí jezdci na uvítanou. Obvykle se to opakuje, dokud pár lidí neskončí pod stolem. Davej si bacha. Varoval ji David a zároveň před ně postavil dva panáky. Tak hlavně na zdraví. Teplá letní noc v romanticky osvětlené zahradě s několika mohutnými stromy vykouzlila úžasnou atmosféru. David odehrál ještě několik kousků, ale moc se mu do dalšího hraní nechtělo. Daleko radši by si popovídal s Hankou, která seděla vedle něj. Příjemným hlasem se občas přidávala k refrénům, zjevně se dobře bavila s ostatními u stolu a zdálo se, že si ho vůbec nevšímá. Připadal si jako středověký hudebník, který za plentou pro služebníky vyhrává panstvu a mlstně škvírou sleduje dámu na parketu. Tak, poslední pecka tady pro Hanku a předávám to, už mám dost. Co tuhle, profo? Jasně, že ti dlužím spoustu hezkých slov. Se mnou, děvče, nemáš na ně kliku. Po pár taktech, když se většina zpěváků upustila do refrénu, až si pro mě přijdou, ucítil na noze pod stolem nepatrný dotyk. Natočil se k Hance a tamu mu dýchla do ucha. Až skončíš, tak přijď. Jsi sladký, hrozně tě chci. Vysunula se z lavice a aniž by to někdo z rozespívaného komparzu zaregistroval, odešla směrem k hospodě. David překvapením zapomněl akordový postup. Když se vzpamatoval, netrpělivě dohrával do nekonečna opakovaný mnoha hlasy vyřvávaný refrén Až si pro mě přijdou, funebráci! Hanka seděla v poloprázdném výčepu, před sebou měla dva panáky džinu. Tohle se nauč pít místo černých jezdců, nebude ti tak špatně. Nemyslíš si o mě nic špatného, ale jsi hrozný kocourek a já už to nemůžu vydržet. Vypij to a pojď. David cítil, jak mu srdce bije v divokém rytmu. Večírek nabyl nečekaně prudký obrat a sexuální napětí by se v té chvíli dalo krájet tupým nožem. Hanka ho vzala za ruku a odvedla na chodbu. Rozhlédla se, a když nikdo nešel, zatáhla ho na dámský záchodek. Zamkla. jsem trochu nalitá, ale neboj se mě. Přitáhla ho k sobě a stáhla z něj tričko. Potom ho začala líbat na hrudi a zvolna pokračovala přes krk až na ústa. David se mlčky podvoloval a ona od něj zjevně nic jiného nechtěla. Zatímco zaměstnávala jeho rty, zabloudila rukou do rozkroku a tam našla, co hledala. To by šlo v ruku. Rozepnula mu krátké kalhoty, které spadly na zem, a stáhla spodní prádlo. Držela jeho naběhlý út, jako by ji ho měl někdo v nejbližším okamžiku vytrhnout. Volnou rukou zavřela poklop od záchodu a sedla si na něj. David dole pocítil její horká ústa a věděl, že tohle nemůže dlouho vydržet. Každou chvíli očekával erupci a ona ho k tomuto okamžiku neomylně vedla. Když to přišlo, bylo to jako výbuch atomové bomby. Instinktivně uchopil její hlavu pevně do rukou a přimáčkl ji k sobě. Miluju polikání semínek, pojď si teď sednout, neustále Davida šokovala. Uvědomil si, že od té doby, co odešel od stolu, nepromluvil. A jí to zjevně vůbec nevadilo. Stojíc nad ním, zvedla obě ruce a stáhla si šaty přes hlavu. Oblá, pevná dívčí ňadra se mu při dokončení pohybu zhoupla přímo před obličejem. Jemné, krajkové kalhotky odhodila na podlahu poměrně čistého záchodku a jenom zlatý řetízek jí obtékal rostomile zakulacené boky. Když mu dosedla do klína, ucítil horkou povodeň jejího nitra. Budu si na tebe muset dávat velký pozor, snadno bych se mohla zabouchnout. To si potvora jako já nemůže dovolit, šeptala mu sípavě do ucha, které mezi řečí vášnivě ohryzávala. Na větu, kterou v tom okamžiku nevnímal, si David jednoho dne vzpomněl, ale to už bylo Dost pozdě. Vraceli se spolu zahradou ke jejich stolu. Benny právě exceloval při produkci Stingovi Mad About You. Zřejmě ne náhodou, protože se na příchozí významně šklebil. Zpíval opravdu skvěle. Mítej do rodiny, prohodil, když kolem něj David procházel pro drink. Potřeboval bych s tebou mluvit.